Něco mi spadlo do oka. Mně něco spadlo do oka. Kači. Mně něco spadlo do oka. Co to je? Kači. Gátko. Něco mi spadlo do oka. Tak pokož se. Mně něco spadlo do oka. Ne, se líbí něco s tou rukou, jak děláš asi. Máme tady bordel. Bordel. Máme doma bordel. Máme doma bordel.